Stejně voní žluté květy šafránu, jako tvoje vlasy, Kristýnko. Stejnou chuť má vítr, co je po ránu, jako tvoje jméno, Kristýnko. Slavná píseň Kristýnka asi nejlépe vystihuje muzikál 100 dukátů za Juana, který nastudovali herci dobrušského divadelního spolku F.A. Schubert v režii Zdeňka Šímy. Představení začne co nevidět a celé jsem to zaplatil já. Samozřejmě, že jsme museli scénář upravit, protože tam je mnoho dalších postav. A kromě toho ta televizní inscenace, která byla, tak ta se natáčí samozřejmě jiným způsobem, než lze hrát divadlo. V hlavních rolích Tereza Štěpánová jako Kristýnka a Jindra Obst v roli Juana. Když jsem s vámi, je mi tak krásně a přitom o vás nic nevím. Možná mě přestaneš mít ráda, až se o mě dozvíš víc. Kristýnka je milé, upřímné děvče. Dobrosrdečné, která se zamiluje velmi takovou čistou láskou. Nesmrtelný příběh na motivy španělského románu napsal Vladimír Dvořák. Proslavil se hlavně filmem z roku 1971. Mladý milovník Juan přichází na španělský venkov. Zamiluje se do prosté dívky a setkává se s intrikami šlechty, aby mohla nakonec, jak to tak bývá, zvítězit láska. Přiznávám se, že jsem tomhle typu hry hrála poprvé. A moc jsem se to užívala, moc se mi to líbilo. Ochotníci z Dobrušky tak navázali na svoji tradici operetek a muzikálů. Hodinu a čtvrt dlouhé představení pobaví svým textem i notoricky známými písněmi. Chtěl bych jim předat to, že divadle se vždycky vyskytovaly ty základní věci, které má člověk umět a znát. To znamená pravidla dobrého chování, pocit z toho, že vždycky dobro zvítězí nad zlem. Tohle byla veřejná generálka. Tu opravdovou premiéru před domácím publikem mají herci, naplánovanou na 18. dubna v rámci festivalu Schubertova Dobruška. Nechte se pozvat. Vstupenky seženete v informačním centru.